Ho, ho, ho! To už je zase čas na vánoční jízdu. Přejeme vám, aby byla příjemná a bezpečná. Mimochodem vás musíme upozornit, že se na cestě mohou vyskytnout menší komplikace. Někdy i větší. Náledí, kolize, pozor na hlavu, výmoly na vozovce a ostré zatáčky. Naštěstí jsou všichni už tady. Filmové premiéry 16. a 17. prosince v 18.25 na Disney Channel.